Apex svými záhadnými prvky představujícími chystané postavy a změny na mapách překvapoval už v minulosti. Jenže teď přišel s možná ještě větší záhadou. Na Redditu se objevilo video, ve kterém skupina hráčů v Harvestru zahlédla cosi podobajícího se běžícímu psu nebo vlkovi. A podobnou zkušenost sdílí i jiní lidé, dokonce z řady českých hráčů. Na jednu stranu může jít o souhru náhod a vizuálních chyb, kterých je ve hře poslední dobou hromada. Když si uvedené video rozebereme po snímcích, můžeme těsně před psovitým fantomem na stejném místě zahlédnout letící postavu, zřejmě Pathfindera. Autor videa navíc uvedl, že po následné konfrontaci objevili v patře schovávající se Bangalore. Stejně tak se někteří domnívají, že mohlo jít jen o typicky běžící vrejtku, která tím vytvořila zajímavou iluzi. Ale popravdě, je zvláštní, že by jen nevykreslená postava ve spojení s bujnou fantazií dokázala tak věrně imitovat běžící šelmu. Však se podívejte sami, v rozmazané siluetě můžeme dost dobře rozeznat hlavu, tělo i ocas. Komunitu případ nenechal spát a mnozí se podělili, že už nějakou dobu na různých místech na mapě, zejména v Trainyardu, slýchají vytí, vrčení nebo dokonce štěkání. Sám za sebe můžu říct, že jsem delší dobu slýchal alespoň to vytí v dálce, ale nikdy jsem tomu nepřikládal váhu. Mnozí se logicky dohadují, že jde o jasný důkaz a prozatím nepotvrzené lákadlo na novou postavu, Lobu. Už jsem o tom mluvil v minulých videích, ale právě vlčice je jejím jasným symbolem a byla by sakra divná náhoda, že by právě vlčí přízrak brázdil World's Edge. Ať už je to jakkoliv, někteří se už teď vydávají na lov, aby přišli záhadě na kloub. Jiní naopak propadají nepříjemné paranoje. A to je pro toto video všechno, přátelé. Určitě sledujte i spřátelený kanál Hockey Brothers, kteří taktéž natáčí zábavná videjka z Apexu. No a naviděnou u dalšího videa.